Od mikrofonu je kouč, tě zdraví Robert Koppel. A mám pro tebe nový upgrade, který už chvíli běží. My jsme jen ještě vychytávali chyby. A já jsem se teďkom vrátil z Pozo Negro, což je malá rybářská vesnička na ostrově Fuerteventura ve Španělsku, kde jsem přepisoval tofta a ten je už plně nachystán, připraven pro publikaci, a to sice tady. Coming soon, ano, už brzy, velmi brzy už bude tady, ještě čekám na vývoj, protože tam je několik funkcí, které je potřeba dobře otestovat, zprovoznit. No a můžete se těšit na velmi zajímavou věc, která skutečně bude měnit lidské myšlení, které po zásahu tofta by mělo pracovat mnohem lépe než bez něj. Inspiroval jsem se knihou Největší obchodník na světě, která byla napsána před 51 lety a celých 51 let je vyprodaná, což žádná komerční kniha na světě nedokázala. Bibli samozřejmě nepočítám, ale komerční kniha typu Největší obchodník na světě, kde je 10 svitků, podle kterých vlastně se učíte nově a správně myslet tak, aby to dobře sloužilo ve vašem životě. Takže to jsem tam dělal a nyní se pojďme podívat, co je věkouč teda nového po tom velkém upgradeu. Takže určitě je vidět grafika, ta je refreshovaná, krásná, ale to samozřejmě není zdaleka tak důležité, jako to, co je tam skutečně nového. A to je, sice jsme opravili formulář, kde můžeš přidávat věci, opravili jsme a zprovoznili vyhledávač, vyhledávání, to znamená filtry, už jsou velmi podrobné, takže už si tam najdeš přesně to, co potřebuješ, anebo podle klíčového slova. Určitě hrdiny může vyhledávat pouze ten, kdo je členem jako ranger, anebo jako ambasador, takže to taky funguje. A dále jsme upgradeovali Messenger, který už je mnohem propracovanější a dále na něm pracujeme, takže se máš na co těšit. A změnili jsme členství, takže když se podívám takhle do členství, tak teď už můžeš být ambasadorem, rangerem anebo novisem. Novis vlastně je ten, kdo je buď novej, on už ten název tomu napovídá i v češtině, ale taky to může být ten, kdo dlouhodobě nepodporuje jako ranger ani jako ambasador. Z nějakého důvodu prostě nemá potřebu nás podporovat a nevadí mu tyto nevýhody, kde jako hlavně nevýhodu považuji to, že se mu nebuduje tým, pokud sdílí a registrují se mu další přátelé, tak ti jsou přeřazováni tady k nejbližšímu ambasadorovi, který je nad ním. Můžeš být taky ranger. To je ten, kdo má už samý výhody, má třeba 24 hodin náskok nad novisem, všechny dary a nabídky a články, všechno vidí o 24 hodin dříve než novis. A taky bere jako výhodu to, že se nestará o nováčky a že nebuduje tým, i když sdílí, i když se mu jeho přátelé na základě jeho sdílení registrují do je coach, tak jsou přeřazení ambasadorovi, protože ranger se o ně starat nechce. Ambasador naproti tomu se chce o ně starat, chce, aby jsme mu přiřazovali noví lidi, kterým bude rádcem, chce budovat tým a chce si budovat pasivní finanční příjem, to ne, že by musel odcházet ze svého biznisu, ono mu stačí sdílet 15 minut denně a stejně se to za chvíli stane jeho hlavním finančním příjmem. Když je někdo nový, může to mít za 250 korun na celý rok, za 250 korun měsíčně na celý rok a pokud to nestihne do 7 dnů, tak pak za tisícovku na celý rok. Ti, kdo jste byli součástí tohoto upgradeu a už jste věkouč byli, tak máte čas do konce února se rozmyslet, jestli ten tým anebo ty finanční odměny chcete anebo je nechcete. Takže se můžete podle toho stát ambasadorem nebo rangerem anebo novisem. Ale jediný způsob, jak si udržet ten svůj tým a finanční odměny, je stát se ambasadorem. Investoři mají ambasadora samozřejmě zdarma,
takže ti nebudou platit nikdy nic, ale to neznamená, že nás nemůžou také podporovat, zvlášť teď, kdy jsme v jednání s jednou velikou osobností, pak několika menšími osobnostmi a třemi velkými partnery, tak určitě nám pomůže úplně každá podpora každého rangera anebo každého ambasadora, každý komentář, každý dar, který tam nabídnete, anebo každá pomoc, kterou poskytneme, byť by to mělo být jenom 50 korun. Někomu přispět na jeho nouzi. Takže určitě nám pomáhejte získat osobnosti a partnery tím, že budete aktivní. Takže to je změna v členství, kdybyste měli nějaký dotazy, neváhejte nám napsat, buď tady v tom plusku kliknete napiš nám, anebo tady v tom menu kliknete na kontakty a můžete nám také hnedka napsat. Změnilo se i stránka investic. My jsme závazně vydali poslední investici, která skončí buď tím, že přijmeme známou osobnost nebo partnera, anebo skončí vyprodáním. Ale další investice už nebudou. Toto je poslední investice a zavazujeme se, že další už nebudou možné. Takže si rozmysli, je to super investice, je pod tímto United, je zaregistrováno 232 zbylých států, tady ty jsme prodali a ty, co jsme neprodali ještě, tak jsou pod United, takže velice silná investice, tak je nejdražší, je o 50 korun, je o 50% dražší, než třeba byla Kanada anebo Mexiko, ale stojí za to, protože podívejte na ty výsledky, jakou postupně získáte rentu, když investujete třeba jednorázově 8000, tak získáváte přes 8000 rentu a tak dále. Toto se bude neustále zdražovat téměř každý měsíc, už i v lednu zdražíme, takže neotálejte a nastavte si, kolik chcete uživit osob anebo kolik můžete investovat a běžte do toho, protože to je skutečně poslední investice. Je tady i nový video, tak se na to určitě podívejte, je to velmi zajímavý. Potom se můžete podívat do profilu, kde je nová grafika. Můžete si tady zobrazit vizitku, upravit vizitku a tak dále. A určitě nás tady v tom profilu čekají veliké věci, co se týče ledna a února, zásadní věci, takže nás určitě sledujte, protože to bude stát za to. Profil, dobrý profil, vyplněný profil, pro vás bude znamenat jasný profit. Takže nás pozorujte a uvidíte, co z toho bude nakonec. To, co je taky přínosný, je, když si zkusíte tlačítko zpět, hele, dřív to nefungovalo a teďkom to jde pospátku, přesně tudy, kudy jste přišli, a to dřív nešlo a teď už to samozřejmě jde. Takže to je další plus. Podívejte se i na mapu, buď přes přímou pomoc, anebo rovnou tady mapa komunity. Funguje mnohem líp, upgradeuje, to znamená prozkoumává okamžitě. A důležitá informace je, že toto si nerozklikne člověk, který je v roli novice, to znamená člověk, který nepodporuje. My pouštíme do tyhle aplikace i bez registrace, takže ten, kdo není registrován, neotevře si tě tvou vizitku a ten, kdo nepodporuje jako ranger anebo ambasador, tak si tě taky nerozklikne jako vizitku. To má právo pouze ten, kdo je členem. To, co bys mohl chtít ještě vidět, je, jak to vypadá pro toho, kdo přichází nově, protože to málo kdo z vás víte, takže já se dám odhlásit se. Jak vypadá ta výhoda anebo nevýhoda pro toho novice, že vlastně tady bude čekat 19 hodin, anebo třeba tady, to je krásně vidět, bude čekat 5 hodin, než se mu otevře příspěvek s výzvou nebo po případě dár, tady už ten se otevřít může, ale třeba tady ten příspěvek se mu otevře až za 19 hodin, protože přirozeně zvýhodňujeme ty, kdo nás podporují. A ti budou mít ve všem přednost, to znamená příspěvky, dary, nabídky práce a tak dále. Což se dá ale pochopit. Takže já se zpátky zaregistruji. Vidíte, že grafika je nová, moc pěkně to vypadá. Když se podíváme do pomoci, tak tady samozřejmě jsou taky novinky. Tady máme právě ty, co pomohli právě teď. Tady to byla chyba, kterou jsme opravovali, to nefungovalo.
společná vítězství, ať taky máme být na co hrdý, protože opravdu máme být na co hrdý, žádosti o pomoc aktuální, nabídky darů, nabídky práce, to teprve budeme zprovozňovat, no a dokončená pomoc historie, darů a tak dále. Samozřejmě můžete jít vyhledávat semka, přímo také do pomoci, přesně si to vyfiltrovat a tak dále. Takže skok obrovský. Co se týče vzdělávání, to taky prošlo rekonstrukcí, jazyky zprovozníme za chvíli, to nebojte, TOFTA taky za chvíli, jak už jsem se zmínil, a tady máme různé řádky, trendy, zdraví, vztahy, ale s tím si ještě budeme hodně hrát, tady máte nově autory, takže se můžete podívat na naše autory. To, na čem nyní pracujeme, tak jsou notifikace, které už jsou potřeba jako sůl, aby se vědělo, pokud tam máš třeba nějaký dar, tak kdo ti na to reagoval, dal komentář, nebo někde ty dáš komentář a někdo ti na něho odpověděl, tak aby si dostával notifikace. To je potřeba samozřejmě, to už víme dávno. Takže na tom pracujeme, dále máme pro vás překvapení k Vánocům a protože to je překvapení, tak to samozřejmě nemůžu říct. A dále pracujeme na dlouhodobé pomoci důchodcům a samoživitelkám a popřípadě zvířatům a Akademie ambasadorů, která bude tady, aby ten ambasador věděl, jak poměrně snadný je vytvořit si dlouhodobé finanční odměny tím, že si k sobě vybere 5 dalších ambasadorů, aniž by opouštěli svůj biznis a sdíleli je coach dál a vybírali si taky své ambasadory. Takže ten úkol je poměrně jednoduchý a tady na to bude akademie, aby všechno bylo jasné, včetně těch odměn, které je čekají v případě, že budou spolupracovat jako ambasador, budou se starat o tým a budeme jim přiřazovat registrované lidi, kteří nad sebou nemají ambasadora, který by jim radil a tak dále. Takže na to se můžeš těšit, to stihneme už během pár dní. No a to je v tuto chvíli všechno, takže mě nezbývá, než vám poděkovat váženým investorům, díky kterým vlastně tady jsme, a taky váženým podporujícím rangerům nebo ambasadorům. Takže děkuji a samozřejmě, že děkuji za celý tým J-Coach a určitě vás nesklameme. No a to je v tuto chvíli už opravdu vše a já se rozloučím našimi oblíbenými slovy, anebo aspoň mými a slovy J-Coach, a to sice, že společně jsme navždy silnější. Takže ahoj.